Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Jdeme počítat příklady. No, ten je lehký, 6 minus 4 rovná se 2. 16 minus 4, no tak když vím, že 6 minus 4 rovná se 2, tak vím, že 16 minus 4 rovná se 12. To je jenom o tu desítku víc. 6 minus 3 rovná se 3, a hnedka vím, že 16 minus 3 rovná se 13. To bylo odčítání, usčítání 7 plus 1. To je jednoduché 8. No a když tohle vím, tak vím i 17 plus 1, 18. 1 plus 9, to je 10. 11 plus 9, to vznikne další desítka. 20. Jednoduché příklady. Když umíte do 10, umíte do 20. Ten třetí a čtvrtý sloupeček dokážete sami, ale teď mě napadá. Hm. Když víte, kolik je 16 minus 4, věděli byste taky, kolik je 26 minus 4. To jsme ještě nepočítali, to je moc.

A nebo vám pomůže příklad do deseti. Zkuste to.